od sandáta. No takže tohle to je sandát něco kolem kila. A jak je starý teda? Má dva koky, ale nebo necelý dva koky, asi 22 měsíců, ale už by měl mít 2 kila, no. Z důvodu malých nádrčí a neustálý manipulace s těma rybama, tak jako studi, kdyby pomalej se s tím měli.